No, chvilku, než se to rozeběhne. Tady vítám, každopádně všechny. Čau, čau. Máme tady opět další díl Vampyra, nebo pokračování Vampyra. No, moje takové pohodové hraní. V neděli odpoledne, klídeček a jdeme si toho zase poměrně dost přečíst. Tady pro mě asi běží všechno, nikdo mě nekouká, standard. Tak, jdem na to. No, my jsme se dostali do další části. Dostali do další části, kde jsme si otevřeli nějaký úkryt. Máme tady najděte obyvatel vytěpanu. Počkat, ještě se musím kouknout, vlastně včera jsem zjistil, že já v těch čtvrtích musím udržovat stabilně nějaký zdraví. No, to prvně všechno jakoby vykosíme a pak to vyléčíme. To je taky varianta. Takže potřebujeme mraky matro. Zvuk, jo, vypadá to, že jde všechno normálně. Ty na mě koukáš, Zlatíčko, to je super, děkuju, děkuju. Vole, to mě docela nakotlil. Ty? Já nemůžu přes ně. Co máš ty? Dobrá. Pohodička, pohodička. Jenom jsem začal, tohle mám zase půlku zdraví, to. Teda myslím, že ty dveře vedou někam ven? Mě se jako vedou, ale... Podíváme se, kam to vede. Nás jsme jako vyplivlo venku. Potřebuju úplně mraky matrošky na vyrábění těch lektvarů. Nice. No, to je ještě třetí. Mě mi to vůbec nenabízí prostě. Možnost je to vysávat. No. No. Navigace. Tak, na druhou stranu.
Já to prdel. Tak vylezeme tím bytem někudy jinudy. Tak, vrtě váží. Tak měl klidně si tam pouze nějakou ráju si. Jo. To nevypadá tady, že by bylo nějak moc surovin. I can't believe I'm doing this. This is despicable. I can't believe I'm doing this. Můžu se teda použít. Tak, tady teď budeme dneska asi vykecávat, protože tady je poměrně dost těch postav. Ty krás. No jo, rozhovory a rozhovory. Farář vypadá docela rozjetý. Vidíte, Richard. Forgive my interruption. Do not apologize, my son. Father Tobias Whitaker is always happy to teach mortals about the incoming Armageddon. I'm Armageddon, Dr. Jonathan super. Reed, and I just have a few questions. A scientist? You are much more lost than I thought, my son. Tak, osobní otázky, že hledám sestru nevím, jestli mám úplně napřímo se to ptát, ale zkusíme to vzít oklikou. Jsem ztracený, když jste si myslel. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. But you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. Věřím jenom faktům, poslouchám. No, tak jako kdybych věřil jenom faktům, tak asi za mě není upír, jo. Well, I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. But let me tell you that this so-called Spanish flu is just the beginning of the end. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart of men. With my own eyes I have seen them, those minions from the abyss. Super, jako myslím si, že streamovat Vampyra je asi ta nejnudnější věc, co může být, ty vole, protože to je samý text. Je váš plán, slyšel jsem už dost. A tak jo. Really? And what would be your answer to this biblical threat? We must fight the disease before this legion outnumbers us. But not with scalpels and microscopes. No. What is left then? Cleansing fire. Čistý plamen, pěkně spal.
Tell me, Tobias, what exactly is your plan concerning the cleansing of this city? God will recognize his own. More than once this city has risen from the ashes, hardened and purified by the flames. Purification by fire has proved useful, but where do you stop? Burn the clothes? The buildings? The corpses? Worse? Your lack of faith is predictable. But my task is to convince rational minds like yours to see the light. This is God's will. You're mad and dangerous. You're nothing but a soulless butcher. A small-time Torquemada. The Savonarola of Whitechapel. My son, if you think salvation is a free gift, go listen to the lies of that pompous fool, Joseph. Joseph, a fool. Vicar Larrabee of St. Mary's Church. While he continues preaching his fraudulent redemption, more and more people die in the streets. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. But you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. Well, I suppose I can spare. As a Já dog, už you jsem mean? tohle the slyšel. beast is... I have heard. Já si prdel, teď jsem si potřeboval probrat tyhle pár věcí. Ne? Good evening, Mr. It's fu... Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. I don't like the liberal ideas of nurses, but I especially abhor that Nurse Crane you mentioned. Why do you hate Nurse Crane more than Ten other kurva nurses? nesnáší Before celý coming svět, to teda. London, she was a member of the communist resistance in our country. That's what happens when you let a woman get involved in politics. So you're not exactly a fan of Florence Nightingale's work. But nurses are essential for modern healthcare. Nuns should be the only women allowed to take care of male patients. It's obvious only they have the necessary moral fiber. What do you mean when you say that I am more lost than you? All scientists are entangled in... Quite a judgmental opinion. But you are I am. But the answers I seek are based on... Have you any friends? Any family left in these terrible times? No. But I have a disciple I see as my son. He is so devoted. I sent him to preach the good word in the heart of this corrupted city. Where To did you send? poslal. I sent Samuel to the Stonebridge Cemetery, where the pestilence and evil grows night after night. You sent him on some preaching crusade during the epidemic. As a true believer, Samuel will fear no evil while he walks through the valley of the shadow of death. Tak jo, I to have nevím, had enough for vyslíchat tonight. dalšího. Goodbye. Vidíte Richarda Nickleka, Natana Derbyho. Je někdo? To je ten spisovatel, jasně. Excuse me, sir. Are you Hej, from familiar with Derby. this part of Jsem town? novinář. Name's Clayton Darby, reporter. Sorry, I'm new to Whitechapel. But perhaps you could help me since you're a journalist. My name is Jonathan Reed. Dr. Reed, the famous surgeon. I'll gladly help if I'm able, sir. Začneme zase jako široká. Najprv mi nepíš
Žádný noviny. Why are the newspapers keeping silent about the Spanish influenza? It's as though none of you care. There's a war going on. People shouldn't be demoralized by news of deadly diseases. It's a disgrace. People are left to die alone. No one is properly informed of the risks. These are bad times indeed. So much for the glorious British Empire. Have you any idea of the danger you face in these streets at night? I've had to run and hide more than once from frenzied mobs incensed by the fever. Do you think the flu is really responsible for this, Doctor? I'm convinced there is more at work here than a simple epidemic. Really? To be honest, I could say the same. Some of the sick I saw or heard of. My God, what happened to them? What is a journalist doing in this borough after sunset? He goes where none of his colleagues would dare to go, to inform the country. That's quite honorable of you. But is the public interested? Not at all, sir. And that's why I'm an independent journalist, hoping to sell some stories. So you risk your life to reveal the truth. I saw many reporters do the same during the war. Whitechapel is the crucible of so many untold stories and tragedies. I want people to know them. I heard you're investigating an underground medical dispensary in Whitechapel. What do you know about it? Not much, I'm afraid. They are wary of strangers, and I'm not really an acquaintance of theirs. Why do you care? Známe ohrožení. Tajné strany jsou veřejné zdraví. I'm afraid one of the nurses from the Pembroke Hospital may be involved with unsavory activities. Ah, could it be Dorothy Crane? Without a doubt, you are a damn fine journalist, Mr. Darby. What do you know of her accomplice, a man named Darius? I don't know much about the man. He's very cautious. Never goes out. Doesn't seem to have any friends or family. A žádný příbuzný. Kde He vychází? never goes out. No. A few days ago, he unexpectedly did. I followed him, but it was just a ruse to keep me away from his house. Really? How do you know? He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. He has no relatives at all? No, except for that strange man, a poet named Richard Nethercott, who sometimes comes by. Darius would never let him in. Where can I find this Mr. Nethercott? He spends most of his time lurking around Whitechapel, talking to himself or declaring verses. These days, you can usually find him behind the church. I still have... I don't... OK, tak máme Goodbye, Mr. Darby. další stavu Farewell. prověřenou. Farář. Welcome, sir. Please take a browse of my wares. I am Dr. Reed. I would like to ask you a few questions, if you don't mind. Doctor? Interesting. I'm Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can hardly refuse. Aspoň obchodníka jsme dalšího našli. Vážně v Londýně. Jak se daří How is obchodu? business around here? Business? I have no business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day. I see. Sounds like you blame someone in particular for your Tohle, situation. myslím si, že to bude stejný keci jako As a těch merchant, ostatních. you see Whitechapel every day. Have you noticed anything out of the ordinary recently? Well, you mean besides the epidemic, the war, and all the usual crap? Violence is increasing in the borough. Yeah,
few nights ago, some blokes jumped me. Came out of one of the condemned workshops. Fever, madness, something like that. Where did this happen? Why did you go there? In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Now I only go to find trinkets or tools. Too bad I was mugged, though. There was good money in that little box of loot I lost. Nové vyšetřování. Have you been hurt? No, but that's only because I ran like hell. Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming. Have you heard of a nurse called Dorothy Crane? Nurse Crane? So the bitch really is a nurse, then? Always thought she was just some crafty foreigner, that one. Yes, she's a nurse, and quite a good one. What did she do to gain such notoriety? Dorothy Crane ain't even a real name. Something like Dorothea Craniu. Something like that. Came to England fleeing the war, I was told. That doesn't explain why she irritates you so much. Your precious Nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free. I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint. OK. Tak prodáváš. Show me what you have. Já potřebuju obyčejná součást rukojetí. Rukojetí nebo rukojetí, která se dá použít na sestavení dobré rukojetí učení zbraně. Hovno. Léky, opium nechci, kodein. Jsem mohl prodat nějaký. Cheap price, good quality. Come on, take a look. Don't be Ale afraid. kdo? Práky nasrané. Cheap price, good quality. Můžu se teď podívat po tamhle těch dvou. Tak to jsme tady okolo toho. Já to je všechno okolo toho kostela. Jo, ty vole, ty jsi tak dobře, ty. Jaká boba? Jo. Good evening, miss. I'm Dr. Reed. I'd like to ask you a few questions. To zní hrozně blbě, jo, jako rád bych vám položil pár otázek, to je jak výslech. Who meets a girl in the street at night. It reeks of the penny dreadfuls. But I mean you no harm, truly. To nemá. Vím, že mě chápete. Viděno. I know you understand what I'm saying. Your silence has nothing to do with you being mute, does it? Very well. Tak ta nás pěkně přechcela. Úplně ticho. Hej, tu kytku chci. Malá knižnice, které byl ukrytý poukaz na zdravotní prohlídku zdarma. Zdravotní prohlídka zdarma. Peter najděte poštovní schránku na dopis. Tak tady byla někde ta schránka na dopis, tady už ji vidím. Další to.
Máte nejdražší a nejmilovanější dítě. Mluvám si, že jsem si již několik měsíců neozval. Situace mě nebyla jednoduchá. Já vím, že to vždycky hloupě, když 4 mé dítě se zemi, které blabla v Anglii odehrává také velké protubě. Řekl jsem třeba, že jsem v věku. Dneska se už nevrátím. Už má dráha dospějící. Někdy je třeba oběť. Slepě, přesně. Abych se miluji tě jako nikdy tvůj otec. The content of Darius' letter to his children could give me more leverage to enter. Jo, našli. Tanku. Ne, tam nejdu do té čtvrti, tam se mi to nelíbí. Někde musíme najít. Tamhle toho I chlapíka. cannot enter. Už se nejde odposlouchávat, nejde. Poběhnem. The walls of your home will not protect you. Máš. Vole, docela mě nakotlel. Fajn. Matrš je tady poskromnou. Karanténa. Kde se má karanténa? Ty vlastně nahýbám, jak kdybych tam zatím měl něco vidět. Tam povím. Ale já si hraju úplně tak jako na klídek. Kdybych to tak, nebo tak bych to hrál stejně. To je ten, co ho poslal na té hřbitov. Oh, Camellia, the silent flower of Whitechapel, an angel made flesh. Ale vypněte hovna. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few questions. Please be my guest. Although I may not be the best informant regarding this part of town, my words speak about that which the eyes cannot see. Really? Are you an artist of some kind? I'm a poet, sir. Richard Nethercott, at your service. Jo, v Londýně, co tu děláte takhle v noci? May I ask what you're doing at this hour of night, sir? Do you live here? Not at all.
I'm just enjoying the pleasure of a quiet walk. Though night talks are always preferable, if you ask me. Especially with strangers. Nemáte strach z But are you not epidemie? afraid of the epidemic? Oh, why should I? I see some equity in the Spanish flu. No flesh should be saved, say the scriptures. Good or evil, rich or poor, all are equal in the eyes of the flu. If you say so. But as a physician in a time of epidemic, I must caution you to avoid unnecessary exposure, sir. Thank you, Doctor. But we both know the seeker of truth has to go boldly where the weak dare not. Are you aware that your life could be in danger in this part of town? But this is where I must be to feel the real beat of the city. I had to come, see it for myself, alone. If some misfortune came upon you, who would be here to help you? Well, you for a start, my dear doctor. Super. Kdo vám tady pomůže v té části města? Rydik. I understand your need for solitude, but it's not safe around. Teď to není bezpečný, no. To já vím, že tady není bezpečný, to mi je jedno. Nemám moc přátel, které má rodina mnou opovrhuje. Ježiši, tohle tady každá ta postava je úplně v depresi, v prdeli, ty vole, nikdo ji nemá rád. Co si myslíte o stavu What are Londýna? your thoughts on the terrible situation? Na situaci v tomto městě, strašně říkáte ne. Ten smrt tolika nevinných je tragédie. Ta pohroma nebyla pro město až tak špatná. What are you talking about? Do you remember London before the flu? Noisy, cacophonic, quiet nowhere to be found. And now, listen to this oddly peaceful silence. Jím jen hrozivou nemoc. Skutečně unikátní úhel pohledu. The enjoyable silence of the grave. You have a unique perspective on the situation, I must admit. Most people fail to understand my perspective. I don't blame them. But how could I call myself a poet if I veiled my feelings? Otázky. Tell me, Mr. Nethercott, why seek inspiration in Whitechapel? The place is not beautiful per se, but how to explain it? Stirring and challenging. Do you not think it a little morbid? On the contrary, sir, Whitechapel is full of life, full of beauty. Just like my dear muse, the wonderful Camellia. What can you tell me about Camellia? Not much, and that's the beauty of it. She can't speak, you know. She's a locked mystery who exhales kindness and sweetness. Milé, vy ji znáte? Ježiš, mi to sám to zase propojuje teda. And have you ever tried to learn more about her? Where she lives? How she survives? Whom she may know? Maybe I prefer she remains an enigma. Reality can be so dull, don't you think? Perhaps you're just afraid to find out the truth about your muse. One day, perhaps, I'll ask her to come with me. But will she still be my wild flower of Whitechapel if she moves uptown? In what way, exactly? The struggle by gaslight, the barren smiles and the added hunger under the rain. If you say so. Such vibrant antagonism and vivid paradox. Ale jako čím je tady těch postav víc, tak docela vnímám chaos, nevím pořád kdo je kdo. To je jako fakt hodně postav. Oh yes, the poignant distress. You see what I mean, don't you? That's what I want to write about, and that's what Whitechapel is made of. Did you know the mute florist is a member of a secret society? No, I didn't. But I thank you for this information, sir. For it only enriches the mystery surrounding the precious Camellia.
Are you not curious? Is there not more you wish to know? That girl has not an ounce of malice in her. Whatever she may be hiding, it's certain to be for the benefit of most, if not all. I fear you are a hopeless romantic, Mr. Nethercott. Guilty as charged, Dr. Reed. May I ask you a few questions about the district? Extraordinary part of town, is it not? I'll be glad to help you, if I can. Gainové od Dariovi Petrescu. I'm looking for Dorothy Crane, a nurse who lives in this vicinity. Dorothy Crane. Oh, I love the name. The Crane of Whitechapel. Sounds very mysterious. But, sorry, no, never heard of her. Kecáš. What can you tell me Nikdy jsem o about ní an old neslyšel, man kecáš. called Darius? Darius Petrescu. Yes, I know him. At first, I thought he was only a small publisher. I invited him to publish my work, but his reaction was pretty clear. Not interested in your talent? Darius is an old political activist who takes delight in printing tracts and lampoons. Those communist activities only require mediocre writing skills. I'll leave you alone, sir. Darius is a bit less of a mystery now. It should not be that difficult to incite him to let me in. OK, tak se teď vrátíme a tady si teď zkusíme otevřít tyhle strany, jo. Nikdo? Dopisy v popelnici. Tak budu muset možná prohledávat i ty původní čtvrti, co už jsem prohledal. Já s ní teď promluvit, že by se o ní věděli už něco málo víc. Hello again. Jestli mi urychlil do Netersovi. Ale kdybych věděl, jak sakra do té, tak vím, že pracujete pro sestru Craneovou. Melia, I know you work for Dorothy Crane. Please tell me about her secret dispensary. A stubborn and mute comrade. Nurse Crane and Darius Petrescu have been clever. Tohle, že by fakt neuměl mluvit. Normálně. Docela už přemýšlím nad tím, že neumí mluvit. Tak, můžeme podívat, co má za jméno. Dobré zdraví. 5000 zkušeností. Ty krása, to by se vycuclo. Tell me about Richard Nethercott. I understand he is quite fond of you, Camellia. To se dozvěděli úplně well. mluvit. Ale kdo? Don't be shy, handsome. What can Christina do for you? I'm not looking for what you're selling, but I'd like to ask you a few questions, if I may. Oh. I'm a doctor, Dr. Reed. All right then, but be quick, though I usually get paid when I open my mouth. Super. Kdykoliv otevřu ústa, dostanu zaplaceno. O vašem zdraví. Christina, have you been examined? The epidemic is spreading fast in London, and you could be exposed, or expose others. I don't like doctors or hospitals, but I don't like you asking questions. Considering your line of work, I assure you it is only a matter of time before you have health issues. If it is going to happen, it will happen. Right now, I need money. That's what's important. You can put your own life in danger, that's your decision. But what about your clients? If you're contaminated, you will put them in danger too. And you think that would worry me? If you knew the men I deal with,
Their health would not be what you'd worry about. Clayton Darby claims he will expose the crisis in Whitechapel to all of London. Do you believe him? I believe Clayton's courage will erode with time, until he finally leaves Whitechapel to start another fight somewhere else. Why this skepticism? How can you speak about starvation if you've never been hungry? Or about poverty? Or anything else you have never suffered from? Are you talking from experience? I've seen your type come here to get a good fuck in a cheap room or a dark alley before going back to their fancy houses in the West End. Tell me about yourself. Are you joking with me? People don't usually come to see me for conversation. I have no interest in your work. I am, however, curious as to what led you into this career. Short story. The war, exile, and England. This country is not especially welcoming. I've been refused many jobs because of where I am from. I had few options left. Aha. I always thought I was the master of my own fate. But now I know we don't always have control over our lives. I don't judge you. You know, this money is not only for me. I have good reasons to need this money quickly, but it is not your concern, Doctor. První otázky máme za sebou, že v Londýně ji už víme taky, hledám sestru Do you know Krajnovou. Nurse Dorothy Máš ji Crane from the znáte? Pembroke Hospital? Anything you can tell me about her would be helpful. I don't know her, but I know her name is Dorothea Crăciunescu. She came from Romania like me and many others. You seem to respect her. Dorothea helps the sick people of Whitechapel. Everyone should respect that. Goodbye, miss. Take care of yourself as best you can. Kde se zůstane? Najít cestu domů Daria Peters. Už tam, ne? No. Tady to nemám vybitý. Co to je? So pale, my lord. Would you like me to revive you? Jděte na věrnost. I'm cheap and I'm clean, I promise. Ten projede svoje, to je. Jasně jsem ještě nemluvil. Business, jasně. Ty boje zatím tady byly poměrně dobrý, jako v pohodě, že je nezabili. Jsme ten dům. Mr. Petrescu, just 1 minute, please. You again. Go away. Tady je úroveň fascinace 2. Prostě úroveň fascinace 2. Sir, wait. Zadnu. Stop this nonsense. I know Nurse Crane is here. Shall we speak man to man, you and I? All right. Speak up. Don't you see we're on the same side? We fight to help the poor, sick, and abandoned. I'm nothing like you, Mr. Doctor. Yes, you are. You too believe in providing medical care without charge. You know what we have to sacrifice to make the world a better place. I have to admit your words have conviction. All right, I'll let you see Dorothea. Don't make me regret this, though. Super, dostali jsme se dál. Tak hned ho tady okradem. Děj, že jsi nás pustil domů, dědo. Ještě to tady ty vole
pročešu. Zjistím tady, co je dobrý, ale celý save ti vyberu. Tady nějaký dopisy. Něco další save. Učeno, škoda. Možná když tě zabiju, tak si to seberu. Nebo prachy rovnou na stole, 5 šilinků. Tak, prokoumáme to tady, co tady je. No, otevřeme jedny dveře. Kdybychom tam náhodou se potřebovali dostat. Otevřeme druhý dveře. Má dobrý kabát. Tak cool. Tady bylo něco, krysa. Eča, krysa, my. Lazaret Doroty Krejnové. Je ale jako velký bývák. Tady vyčišku léky nějaký. Si s tebou promluvím. Tam mluvit nejde. Jsem docela nachcípaný teda. Něco nechytil. Ne. Taky. To je celá truhlice. Tak já pomáhám lidem. Já ti prvně vyberu ten tvůj lazaret, abych měl z čeho. Tam vymítá ďábly, ne? Chudáka tam nechá ležet v roušce. A pak toho v té základní čtvrti budu muset ještě přijít na to, s kterou postavou jsem tam nemluvil a možná navštívit i tu márnici. Vyberu ti to tady, holka, všechno. Dík, ty vole, co tady toho máš? Tady sama pomáhá. Potřebuji pomoc. Vydrž chvilku, jo? Počkej, pomůžu ti, jenom co ti to tady vykradu, jo? Tady, hned jsem u tebe. What do we have here, nurse? Patient Video. Rose Van Vasily. High fever running on 3 days. Complaints of dizziness, muscle aches, and head pain. Diagnosed with influenza. Treatment? Aspirin and salicin for the fever and discomfort. Liquids for dehydration, but he's having trouble keeping even water down. Diagnoza, chřipka, léčba. To jsou chyninové soli. Měl bych vědět ještě něco. Ale nepotřebuje nic. Aspirin and salicin, you say? Why not Který some warm milk and a říkáte? kiss on the cheek? Where are the quinine salts? Tried buying, borrowing, even stealing. There's none to be found, Doctor. He's not convulsing, he's choking. No, He's not krásně, getting se any air. dostává se mu Scalpel. vzduch, skalpel, podejte mi ten skalpel. Udělám mu díru do krku, určitě mu udělá díru do What can krku, I já to do, vím. Doctor? Dělají ve všech filmech, to. Musím provést tracheotomii. Máme nějaké anestetika. Mám mu rozříznout krk a budeme se ptát, jestli anestetika. Jestli stejně nemáme, ale zeptáme se. It's too dangerous to operate with these convulsions. Sedative, nurse. Do we have any anesthetics? I'm sorry, Doctor. None at all. Nemáme nic. Jenom jsem ti z té vykrat, takže nemáme nic, no. To bylo v těch skřínkách. I need to perform Díra a v krku. tracheostomy. Short pipe. That rubber tube will do. We're going to cut a passage for air through the neck. Yes, Doctor. He's breathing again, but he's coughing up blood. Internal hemorrhaging. I need to make another incision into the chest cavity to drain the fluids from the lung. Prepare another tube. Další díru, ty vole, tak. Doctor, we've nothing to fight the infection. We need an aseptic environment. To moje Don't rozhodnutí. question me, nurse. I need a drain. Now. Yes, Doctor. Ne? Udělali jsme tady další díru. Jednu do krku, jednu do hrudi. He's still bleeding, Doctor. I'm losing his pulse. The drain must have punctured the intercostal artery. There's too much blood. Are you all right, Doctor? Jo, jenom ho ještě vyčucnu.
Dělám to sám. Myslím, že tu tepnu. I must first suture the artery. Find the wound. A napínavý The teda. source of the blood. Needle and thread, Doctor. Good. The stitches are holding. Rychle jsi to začal, frajere, How's rychle. he doing? We're losing him. We've lost his pulse. He's dying, Doctor. Adrenalin. Nemáme. A dose of epinephrine, now. Yes, Doctor. Po jednoho míň. We've lost the pulse. He's gone, Doctor. Nurse, we did everything we could. Truly? Everything you could. Is that how you'll report this in your log? Is this how the war went? Piling up one poor corpse beside the next? This was not an influenza-induced seizure. I've never seen symptoms like these on the continent. Neither have I. But the previous symptoms leading up to this attack were the same, indistinguishable from the epidemic. No. There was something more vile in these reactions. Something primitive. There have been numerous reports of mental breakdowns caused by the fever that accompanies the flu itself, Doctor. Yes, but... I'd best take some samples of the blood for analysis. Mě by zajímalo, jestli by byla varianta ho zachránit. Asi podle mě ne. Tak nebo tak by asi pošel. No, mám další vzorek. Doubt you're here to test my bedside manners. Jen ukaž, co tady máš. It's locked, all right. Okay. To je nic. I suspect it was more than intuition alone that led you to us. So, how might I be of service, Dr. Reed? Co zvírání, takhle dál pokračovat nemůžete. To je nelegální. Můžete skoncovat s vydíráním. I've come to put an end to this insufferable blackmailing, Dorothy. Doctor, you think your warnings scare me? I've stolen and plied, blackmailed and lied, but what else am I to do? I'm all these people have. Čas světí prostředky. Věc je výbornová. Ta nedůvěra v doktora Svencio. To mě docela zajímalo, proč to, no. But why Lady Ashbury? Why her of all people? She's pristine and proper, all right. But that she-wolf in sheep's clothing murders the poor for sport. I have her where she belongs, and I'll milk her for all she's got. Na slovo. Dr. Swansea is a sensible and honest man. He wouldn't have refused your friend's care at Pembroke. It's easy for you to say, Doctor. These people cannot go to the police, nor to the hospital. They don't even speak English. They depend on me for everything. Vydírání musí přestat. You've convinced me of the sincerity of your actions and their noble justifications. But all the same, blackmail is a crime, and it will stop, Nurse Crane. So, are you going to turn me over to the authorities? Máme, na všechno zapomeňte. Tak, tohle hned končím. Šetřit. Přehlédnu to, ale skončíte s tím. Vyvalete. Máme, na všechno zapomeň. Jsme odemčený, no. Listen very carefully, Dorothy.
You will erase from your memory everything you pretend to know about Lady Ashbury and Pembroke Hospital. Let that rich bitch off the hook over my dead Nurse body. Crane, enough. Listen as if your life depended on every word. I know you've a generous heart who gives freely to those in need, but you shall walk away from the shadier streets of your business. I will never abandon. Dorothy, the discussion has come to a close. Your clandestine activities in the Resistance are over. Let it go. I'll let it go. Vymazáno. All gone. Úroveň fascinace, k dispozici nový pane na zabití. Ježišku, co se ti tam vlní, ty vole, ty tam musíš mít dobrý průvan, ty vole. Ty vole. No, OK. Takže... It's locked. Čeno, It's locked. tlak, čeno. Bylo. To je nějaký jiný místo, ne? Ne, počkat, tady byly ty dva. Dobrá, tak ta úplně zapomněla, že tady jako bojovala, jo? Bojovala, operovala. To má úplně vymletou hlavu z toho. Seš. Jo? A úplně mimo. S větrem pod sukní. Jdeme dál, kam vám to vede. Promluvte si s Lady Ashburovou. Ashburová, to je která? To je ta... Jo, ale musíme do nemocnice, což je fajn, protože já tam potřebuji stejně najít tu další osobu. Bude tady fast travel. Pozice, hlavní místnosti občané, události, obchodník, úkryt, vlastní značka, špehovat. Značka, bezpečné místo k odpočinku, nazvat značku, umístit značku, vycentrovat, přiblížit. Tak travel tady asi není. Když jako nevadí. V cestě možná zabijeme ještě nějaký upíry. Nebo upíry, ty. Ty nepřizpůsobí. Ty vole. Já tady nechci být zatlačený v tom koutě. To mi docela dává. Hej. Ty vole. Pičko. Ty vole, ty. Super, a teď jsem přišel ty vole o ten, ne? To ten jeden, jednu injekci, nebo co to je, ty vole.
A znovu budu tady bojovat. Hej, vy to šla aspoň ukládat, vy srážky, jednu skurvený. Hej, máš, vole, nažer se. No, ještě jsem, vole, bez energie, tu vole, ten má tady, vole, nějakou, tu, vole, plusačku zasranou. Dešník. Ty vole, ty než s tím máchneš, vole, tobě to trvá. Či. Hlavně klid, jo. Hrajte videohry, hlavně klid. Já to udělám tak, že zabiju ty malý. Dobrý. Inventář, hodíme si to. Z toho kůlu si tam dáme... No. To málo nabu. Ty šloupé jak máslo. Pořád rovně a pak doleva, jo. Jestli jsem ještě nemluvil, to. Tak. When science fails you, this elixir will give you faith again. Tak co máš za elixír? Good evening, sir. Are you interested in a miraculous cure for this unknown and deadly epidemic? Actually, Vlastně ano. I am. Then you have come to the right place. The famous Swanborough cordial is all you need to help keep you in perfect health. Oh, really? Why didn't I hear about it during my studies? I'm Jonathan Reed, by the Ona way. vůbec netuší, kdo se. Dr. Jonathan Reed. Ah, my brother has spoken of your research, sir. I'm Loretta Swanborough, and it's always a pleasure to meet a fellow healer. A se dá obchodovat asi so. Ať mám v Londýně nějací zdejší zajímavý lidé. Tell me, who intrigues you most in Whitechapel? The region itself is something to see, but I would say Camellia the mute florist who gives away her flowers. Is there anyone I should avoid? Cadogan Bates, without a doubt. The bloody bastard remorselessly exploits poor migrants as soon as they get here. What do you think of the locals? Most of them are afraid or desperate. They all come to me eventually for my remedy. I'd like to see what kind of medicine. The Swanborough cordial can be the answer to all your problems.
Jo, někde ten... No taky. Já v tom druhém úkrytu si udělám ty věci. How are you, boy? I'm not your boy, all right? Now piss off. Ty unavě. Máme. Do you need assistance? Please. There you go. Very funny. Goodbye, young man. Jen trošku, aby ta čtvrť úplně neskolabovala. Tady. Ne! Bylo jen tak. A nic z něho, ježiši, to co tady tu lovil? Tady něco lovil. Máme nějaké věci. Máme nějaké věci, OK, tak aspoň něco jsme tady dropli. Human blood. Whoever left these marks did so deliberately. Oh. Tam jsou ty, ale já nemám na ně zrovna energii, sakra, žádnou ani nemám ty. Když se nás nějak zkusím dožrat. I have this thirst for blood. This is despicable. Když si něco můžu vyrobit. 1, 2. Musím držet furt. Lék proti únavě. 1, 2, 5. Koň. 1 lék na anémii. A to nám matroš.
jak na zápal play. Ještě počkám. A... Recyklovat. Ty vzorky té krve, k analýze, to budu muset, ale nemůžu tady. Já mám nějakou tu krev, ale budu ji muset ještě teprve někde analyzovat. No, tam se potřebuji dostat. To prdele. Zabiju, to vole, na to já nemám. To nejde. No jasně, no, jenom žádnou na to věci, kurva. Tam nechci teď jít. Oni jsou tam. Jsem spadl sem a oni mě hned napadli, jo. Takhle, já půjdu. Já zkusím to ještě možná... No, jenomže já budu bez těch surovin. Jsme to, nám mohli trošku pomoct. Snížit potřebu výdrže o 10%. Je to dobrý. Tohle to je zbraní cíl, udržíte 3 body ochromení. Tohle to je zbraní cíl, udrží 3 body ochromení. Zvýšení poškození o 10%. Snížení spotřeby výdrže o 10%.
Okay. Brokovnice, pistole na tom. Já mám určitě blbost, tohle, protože vylepšovat všechno takhle to asi nemá smysl. A když možná. No. Ultimátní schopnost bych si nějakou měl asi pořídit. Ty na ní teda máme už. To je, ztratíte nad sebou kontrolu a necháte se na malou chvíli ovládnout bestii. Bestie se teleportuje ke všem nepřátelům, ale vás zasadí jim zuřivé rány. Není dobře, bestie zranění. Stín. U nohou svého cíle vytvoříte stín vír, tím, že stíny užijí vyruší nepřítele v dané oblasti. Ale tak co? Nohou svého cíle vytvoří stíny vír, že stíny užijí vyruší nepřítele v dané oblasti. Tohle na krev. Zamíříte své síly na cíl, kterému se v žilách začne vařit krev. Následně vybuchne, čímž trpí později jak cíl, tak vše kolem něj. Získám krev, nebo tyhle mi to počkejte? Zranění. První oštěp. 90 krve. Je zvláštní, že tohle to stojí taky krev, tohle, ale... Teď se zajímají ty stíny. Když ta bestie, obnovení 99. Obnovení 99. Na to bude používat v boji.
Už je to v prdeli, no, tady v té části, jasně. Tady se jakž tak zdržíme. Je to stabilní. No, tady budeme muset to potom začít nějak léčit. Šibníci detail, hlavní události. Scénace 2. I can't believe I'm doing this. I have this thirst for blood. No tak, hni se. Zase mám pole k tvarech, tebe. No a jako, nějaký jako drop, když už jsem to tady tak jako pracně všechno jako udělal. Nic, taštičky. Možný něco z něj muselo být, ne? Kde je ten velký? To jenom ty... Ty malý?
Kde jsem byl, to je ta moje místnost. Tady porozhlídnem teda. Byla. Někde jsme mohli jít dovnitř. No hlavně já teď mám trošku vylepšený ty zbraně, no. Já to udělal svý. Tak, já to tam teda vezmu. Když... No, od každého jedno... No jo, zkusíme to. Vezmu to tam, protože tam něco předtím bylo. Si děláte srandu, ne? Ale... Já skapu na tady ty blbých sráčích, ty vole. No použij ten port, ne? Akorát nemůžu používat... Já jsem toho našel. To bylo dobrý. Já akorát nemůžu používat tady to je hrozně daleko. Tohle to na myši použiju, ale já potřebuji nějaký 2 spely někam tyhle poblíž nandat. No. Já nevím, co tohle. Ten fokus nepoužívám, jo, já to změním. Nastavení. Interakce. Ježiš, to je kde? Dovednost 4. No. Tvrdit, jasně. Dobré mít fokus, neby nám měl zmizet, zapnutí zamčení cílec. Dobré, to je lepší to. Tam se trvalo určitě. Tam žádná. Nás to tady vede dál. Investiční mark. Takže to je opuštění, jak je tam docela dost peněz teda. This is despicable.
touch me with your disgusting hands! Ten, co to je vyděšená, může promluvit si s ním. Jak byl asi vyděšený to vidět tohleto. Puste do doma. Jako madračka dobrá, čistá, teda jako bez toho, co je na ní, ale jinak jako by vypadá docela jako nepoužívání. Tady něco mi svítilo. Ne. Influenza. Vezmeme tohle. Tohle pak si z toho problém, protože to tady všechno vyberu zas. This is Braille. Nečitelný text psaný I need someone who can read Brailovým this. písmem. Některé napsáno jak na slepo. To nemáme, chlapík bude asi. Okay. No. What happened? Who are you? It's all right, sir. You're safe now. Oh, a fellow Englishman. Thank you, sir. For a moment I thought those bloody heathens had killed me. What are you doing here? This place is not safe. Yeah, it's a cesspool, but it's mine. I came to collect some overdue rent, but those who still live here have gone completely bonkers. You're very lucky to be alive. Yeah, filthy immigrants. Fucking savages, every one of them. And now with this bloody fever, they're just animals. You can find safety of sorts in Whitechapel. If you're quick and cautious, you'll be able to avoid the savages. Mhm. Tak na nachlazení. Tak ještě... No, ono nejde. Spadanou. Členěn následující den. To je asi jediný upír, který bude přežívat na tom. Na kryse. Zamčeno. Ne, dobrý, otevřeno. Jestli jsou tam další ty. Ale to jsou docela velký levely. Pryč. Přežil ty vole se s mým hovnem tady. Už mě nosí málo za to. Počkat, to jsem jako šel sem. Tady jako nic není? No, tady dovnitř můžeme. Okay, aspoň že tak.
Akorát nepamatuju, kde se dělá ta analýza té krve. A vlastně z té analýzy krve potom zjišťujeme, že můžu dělat další recepty. Použitý kůl, dílo, sláva našim prvním druhu. To je jako všechno, co tady je. Co to není? Ty náboje. No materiály, no, jako to se hodí, to je určitě dobrý. Tomu žádné. Asi kudy jsme přišli. To je takový nějaký úžas. Věřím, že vy z té nudy tady taky. Je to dobrý, to jako mi se to líbí ta hra, akorát je to dost ukecaný teda. Teď to nevypadá, tady je teda zrovna část, kde docela dost bojujeme. Je výborný. Tady tu část máme teda prozkoumanou, vrátíme se k tomu špitálu a my jsme našli nějaký nový kůl. Obušek. Tady je kůl. Detail. Jo, a tenhle ten jde vylepšovat dál. No. Že tenhle ten náš nejde už. Má jenom tohleto, to je škoda. Tohle znamení 15. No a já si budu muset vylepšit tenhle ten znova. Stolu. Bych pomohl trojku. Jo, tím kůlem je dobrý, že získávám tu krev, to je asi jediný. Troše, kytky. Jsem byl překvapený, tuhle jsem něco objevil a zase hovno. Že to vezmeme za slečnou. No. Docela ty věci, které jdou sebrat, tak vidíme na poslední chvíli. Ale popelnice jsou jasný, to je, no přesně tak. To už vím, jakože popelnice, pak nějaký ty kufry. Jsme došli zpátky ke špitálu. Teď chci vyzkoušet jít do té márnice. Jestli tam zůstaly ty NPCčka, jakože mají ten menší level, nebo se tady automaticky ty NPCčka zvedají s levelem, který prostě se zvedá i mě. To mě zajímalo. Co ty dělal? Ty popelnice? Já? Ne. No tady si jen tak válej prach. Tady ty lidi nemají co žrát, všechno v prdele, my se tady jen tak válí peníze. Ty vezmeme. Jdu kouknout teda tam, kde už jsme byli, ale jestli jsou tam ty stejný levely. Za čtvrtí zdraví.
Na začátku jsem toho úplně moc jakoby nezbíral, ale teď jako zjišťuju, že potřebuji jakoby se sbírat, co se dá. Tak vůbec nic nevadí, že to tady projdem. Jelikož mám tady ty lidi léčit v těch čtvrtích, tak potřebujeme i další matro. Nahoru nebo dolů? Ale byly potvory. Jo, zvedá se to. No jo, dej si. Umlať ho tím platkem. Neser se s ním. No dobrý. Materiály, fajn. Jo, to tady teda ale jako vyšší levely, než tady byly tady 4, ale nejsou nějak extra jako hrozba. Otevřít. Ale tohle se mi nelíbí, já bych docela chtěl vypnout ten pokus. Ten pokus vypnem. Hra, nastavení... Rolo. Jejich přiřazenou, útok zblízka, potvrdit. Zamčení cíle, hodíme to tady úplně něco třeba L-kou. Se nám to neuzamyklo, já to úplně nesnáším, když se mi tady uzamkne cíl. Třeba bojovat s někým jiným a mě to furt vrací na toho stejného. Bude tady ten velký, co už jsme ho jednou zabili. To bylo docela jako divný, ne? Kdyby tady byl znova ten stejný. It's locked, all right. Jsme vyšetřovali. Já jsme něco přehlídli. Jsou tu ty stejný, nebo ne?
šlo lépe, než jsem čekal. Jako je to dobrý asi zajít si sem jakože tak na matroš, ale jinak tady vlastně nic není. Nehraj. Už to hrát. A na mobilu koukáš na někoho? Aha, tak proto tam jsou dva. Ty a já. Koukáme na mě. Olověná výstuž, maličká část obyčejné rukojetí. Vylepšení. Je to porovnám. 23 ochromení, rychlost 10:35. (23 ochromení, 15 ochromení, 10:27, 10:35. Tak to vylepšuju. Tady to si budu moc potom prodat, a některé věci vůbec nepoužívám. Jo, mizíme odsaď to. Asi ten jeden, co na mě koukal, tak můžu teď. Dobrý. Ale docela mě ten Vampyr baví, jako je to dobrý. Je to teda hodně rozsáhlý, jako bez češtiny to hra by to bylo v prdeli. Někde tady musí ještě jedna postava, s kterou jsme vůbec nemluvili. To jsem mluvil a rovnou bychom je mohli teda vyléčit, tak... Tady máme... Tady. Ty dva, ale na to nemám lék. A tady ta je už unavená. Jedna tajná postava tady je, co je spojená s touhletou Dorotou. Bude tenhle ten. Ty směješ. You are going to reveal all your secrets to me, even the darkest thoughts in your heart. My blood and soul, they belong to you. Good evening, sir. Can I help you? Unless you're here to Ježíš, fix my vypadáš face. strašně. No.
I don't think you can help me. I'm Dr. Reed. Huh? I've recently taken the position of head surgeon here. War injuries, am I right? You guessed right, Doctor. German shell took my pretty little mug right off. But they still call me Thomas Elwood. První otázky a život v Londýně. How is your Já se stay líbí. with us, Mr. Já mám Elwood? ksicht a líbí se mi tady velmi, velmi dobře. I just escaped death in the trenches to be surrounded again by the moans of the dying. Can I ask you precisely why you're a patient here? It's the pain, sir. The drugs don't work. It just hurts under the scars, if you get my drift. Co udělat? Can I do anything for your pain? Nurses gave me a bunch of pills. No effect. Told you. It's like the flames are under my skin, burning away. Who is treating you? Is someone in particular looking after your case? Nobody since the old and tired doctor spoke to me. Started to think I was forgotten about. Wouldn't blame you. You don't seem worried by that. My face hurts so much more when I smile or cry. I've learned it's easier not to speak. But be assured I'm smiling inside. Where were you stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. You were an officer, weren't you? Then I doubt we fought the same war, sir. No offense. How close are you to Miss Horcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay here. Every time she approaches my bed, she treats me like something tasty. A normal person. Aren't you afraid? She may hurt you if the game goes too far. She's quite harmless, I can assure you. Her head's broken inside is all. While I'm busted on the outside. But she's still beautiful. Living proof that there's hope for me. So do you let her bite you? You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of my blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing patients. Then it's another good reason for me to stay here, Doctor. You do realize she's mentally disturbed. It's called the Cotard syndrome. She truly believes she's a vampire. In her madness, she never refers to my scars. And frankly, if I could, I'd join her world. It seems much more fun than the real one. Okay. Goodbye for now, Mr. Elwood. I wish I could be sick again. Feel my blood boil with the fever. Takže koho tu teda máme? Jo, nezrovna to, tak já ho taky potřebuji. Lék na anámy. My rovnou dáme. Good evening, Mr. Evening. Soldier, do you need... Not really. Jedu lék na anémy. Nemám? Krá. I will see you later. Goodbye Jsem for měl, now, ne? Mr. Elwood. Disgust on every Já street jsem potřeba na anémy. Trošku. No, nemám vyrobené, jasně. To vyrobíme, to nebude takový problém. Dáme ty analýzy. A na vylepšení je potřebuju maličká část obyčejné rukojeti a olověná výstuž. daily routine. Simpletons, these nurses. Bred with no respect. Olověná výstuž. Je. Good evening, Milk. Good evening.
Tak kolik toho máš? I'd like to... Wise choice. Polovinu výstup nevidím. Maličká část obyčejné rukojeti. Máme jednu. To není moc. Veltonová brokovnice. 96 poškození. To je pěkný to. Užitý obušek. Prodat. Ty vole, nevím, to nenosím, ne? Tady ty cetky asi poprodávám, nebo porozbíjem. Reály jsou asi lepší než prachy. Tak jdeme do kanclu. Tak udělám tu analýzu. To je dobré. Měl ty vzorky té krve, potřebuje někde zanalyzovat. Jak jste, pane? Analýza nemám nic. Zvláštní. Jak rozebrat. Recyklovat, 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 recyklovat. To má trošku. No. Tady to. Musí být 3 ty. When you're feeling better. This hospital seems to be falling apart. But in the circumstances... Normálně zapomněl, kde je. The pain. No. Good evening, Mr. Eve.
Soldier. No. As long as you remain. Don't think. Goodbye for now, Mr. A další byl. Byly ty dva. Tady ta sestra, lék na nachlazení. Já nemám. To je čudák, že nemám lék na nachlazení. Lék na bolest hlavy ani lék na nachlazení nemám. Lék jo, na nachlazení mám. Tak jo, tak můžeme léčit. Good evening. Good evening. Do you need medical? I'm afraid. Not under. Thank you. Goodbye. Jenom a ještě tam máme toho jednoho a ten byl někde venku. Přístav. To je na nachlazení světlej. Perhaps I should have considered the offer from that Cadigan fellow. Nemám. Byli tady dole někde. I cannot enter. In the street. Hello again, Mr. Blight. Good evening, Dr. Reed. You doing your rounds as usual? Do you need medical attention, sir? Afraid so. Jaký šla jenom nějaký lék tady. Your work. Goodbye, Mr. Blight. Můžeme jít za tou sestrou konečně. Toto tady si fakt člověk musí pamatovat, kde kdo je, tyhle, to je taky docela jako na to, kolik je tady postav, je to docela neúplně jednoduché, koukám. Materiály, nic. Ještě tak, do toho, tak. Sestra je tady někde. Kuro. Jsem se do prdele našli. Měl jsem takové věci. It's locked. Tak kde ona je? Teď ona musí někde tady. 10 metrů, 20 metrů, 10 metrů, 15 metrů. 16. 14. Tady v tom stanu je, ty vole, já ji hledám teď. Ten slepej?
Pérka. Tady. Je mačka. Tak ale. Bych chtěla. Dalšího chudáka vycucla. Dělej smutno. I would ask you to avert your eyes, sir. Or did you not know it was rude to stare? I knew it. Speak up, Dr. Reed. I like a man who speaks his mind. Věřil vám, nakonec jste tím vrahem vy. Tím jen zakrýváte svůj apetit. No to nevím úplně, to jako slušné. Já jsem slušný upír. Já nikoho nezabijem. Vrahem. What prevails in the end, I wonder? The desire for blood, or to be of service to man? Spare me your sarcasm, Jonathan. You are but newly born in this world. No, tím jsem novorozeně, ale aspoň jsem toho nevysál nikoho. Není třeba se omlouvat, konec konců jsme upíři, takže ta obvinění byla pravdivá. So in the end, the accusation was true, wasn't it? The situation is somewhat awkward nonetheless. I have not been observed sustaining myself for many decades. I have to say I'm a trifle embarrassed. Anyway, I have concluded my inquiries concerning your blackmailer. I see. Please excuse my agitated state. Under normal circumstances, I wouldn't let anyone see me in this condition. The case is closed, your ladyship. The person who took advantage of you has, shall we say, seen the error of her ways. So who was it? My lady, the blackmailer was dealt with using the utmost discretion. The culprit's identity is of no relevance. Thank you, Jonathan. That is exactly what I needed from you. Teď se třeba dozvíme, co se nám všechno stalo. As a friend, please accept this small token of my appreciation. Thank you, my lady. 50 šilinků, díky, holka, díky. Máte chuť dozvědět se více o upírech nebo vaší současné situace? No jasně, povídej, Val to nám měl. Tak co nás zajímá? O vašem titulu. Ty mě nezajímá, o mě, o Londýně. Tak o mě. Hlas v mé hlavě. Já jsem upír, ne, ty vole, saješ krev, ty vole, jsi konvalinka asi. Už mě nechal na pospas. Hlas v mé hlavě. I've been hearing a voice talking in my head. Is this some kind of insanity? It feels like the voice of the vampire that created me. Hush. Tell no one this. It would be unwise to talk of such things amongst British immortals. Speak no more of your maker. Proto se bavím asi s ní, ne? To je můj stvořitel. By to mohlo být... Excuse my forwardness, but... Are you my maker? Me? Goodness, no. Only a foolish immortal would create a progeny without taking precaution, and I'm no fool. How could this cause offense? Only the powerful immortals can mentally call to their progeny. No vampire or hunter will sleep easy, knowing that an unidentified elder is stalking the streets of London. Ona nás nestvořila, proč mě nechal na pospas? To mě zajímalo. Chápu, proč jsem byl stvořen a pak ponechal na pospas. To je otázka, na kterou vám můžu odpovědět jen ten, kdo vás stvořil. No, jasně. I doubt even if you find him, he will answer you, considering how cruelly he treated you. Jak vznikají upíři? Může to být chyba? So me being a vampire could have been a mistake. I very much doubt it, Jonathan. Contrary to the legends, it is not as simple to make another vampire by just biting someone. I'd like to avoid creating Já bych se rád vyhnul nechtěného stvoření dalšího upíra. Řekněte mi, jak se to dělá. The process is dangerous. It could even kill your potential progeny. If you did decide to sire an offspring, they must drink of your blood, Jonathan. Jak jsem upír. A vampire? Is that what I am?
a crude word, defined by penny dreadfuls and drunken hacks. No. You are now an Ekon, and that you shall remain. On je Ekon, to jsem taky poprvé. Jste to někdy slyšeli lidi, jako že Ekon. Are you an Ekon too? Yes, I am. We are the closest thing to what man refers to as vampires. Forget what you think you know about us. So we are Ekons. How can I identify us amongst other vampires? How to put it? To všichni Ekoni jsou upíři, ale ne všichni upíři jsou Ekoni. But all vampires are not Ekon. We are a... Větví rodového stromu nesmrtelný. OK, tady jsme nějaký ty vole jako odstarti. Why does Dr. Swansea allow you to feed on the patients of the hospital? Dr. Swansea is a good and compassionate man. He is trying to find a solution for our hunger. Until that happens, he is clever enough to understand that I only feed upon the dying. What do you know about this Brotherhood of St. Paul's Stole? The Brotherhood is well known amongst London Vampire Society. As long as our kind is discreet, and as long as they do not interfere, we have come to a mutual understanding. And no one suspected you of the murders? As you well know, suspicion has recently fallen on me of killing for pleasure. But you have my word, Jonathan. I take no pleasure in taking a life. OK, tak nejšťastná, když zabíjí, proč jste mě zachránila? Why did you save me in the canning factory? I could hardly stand by and watch such a promising young blood as yourself be torn to shreds by some gutter scowl. William Bishop wasn't the vampire that created me then. William Bishop nebyl upír. Whatever their strength and demeanor, Scowls are the progeny of careless vampires. It cannot be the other way round. What type of vampire is a Scowl? Not a true vampire. The deformed offspring of lesser vampires. It is a shame these creatures run wild, slaves to their baser instincts. Kolik máme let? I know this is beyond the pale. Jste ženský nikdy But may I inquire your age? Really? And I thought you were gentlemen. If you must know, I'm 27. I've been 27 for a long time now, and 27 I shall remain. 27 let. Karo, věčné mládí. And who bestowed upon you this eternal youth? My maker. He left this isle a long time ago. Very well. But I believe there is more to this than you are saying. A lady has to have some secrets. No, ptali jsme se už docela dost. Něco o Londýně. Kolik upírů v Londýně žije? Hodně upírů. Immortals are of a rare breed. Oni jsou vzácného druhu a máme často tendenci se skrývat v noci. Všichni nebudou určitě ne. I do not see why not. But remember, even the shark smiles before he bites. That sounds like a lesson from experience. Vampire politics are as intricate and sometimes tedious as a game of chess in a gentleman's club. I've learned from experience it is best to decline to play. Do you know any of them? Have you an idea of the identity of the vampire who attacked me? You mean your maker? No, Jonathan, I have no clue. But I fear he or she is as careless as cruel. To let you discover your new condition by yourself. What do you mean? Every now and then, you may discover an immortal in the deep of the night. But we are a rare and reclusive breed. Our progeny is almost never accidental. Je hodně ukecaný. A tak ček asi převě nějaký ten příběh, co se
to Londýnu stalo. I've been away from London and England for 3 years. This isn't the city I remember. Things have gone from bad to worse here, Jonathan. I've lived in this city for a long time, and I've never seen it like this. What is it? Fear. Na každou otázku je tam ty vole tak jako dalších ty vole 10. But there is something malevolent circling us. I feel fear is merely waiting in the wings. The Spanish flu has hit London that bad. Yes. To bychom měli strach, že z covidu se z nás stanou upíři. I've heard things. Things I've not heard for a very, very long time. There are whispers in the shadows. Something far worse than the Spanish flu is here in the city. Setkal jsem se s několika lovci upírů. When I awoke, changed, I was chased and attacked by vampire hunters. Prepared and well trained. Though I can't be certain, more than likely it was the once glorious Guard of Priwen. Once glorious, but still dangerous. They have seen better days, but all fanatics are dangerous. You would be wise to stay clear. They are sworn to destroy our kind. You make them sound like some sort of cult. More a society, and like all the best ones, a secret society. I thought them almost gone, but it seemed they have been recruiting. I bid you farewell. For now. Konečně. Po 10 minutách jsme. I must quickly analyze the blood I took from Masquerade's patient. Kterou jsem odebral. Dále, něco neznámého se stalo. A oni tady tak jako vznikají vedlejší questy, nebo co? Trošku škoda, že ten fast travel tady není. Tak, jdeme analyzovat tu krev. Já jsem věděl, že tu krev budu muset analyzovat, akorát si myslel, že to uděláme dřív. The flower's dying. Je vodu, já bych jako docela rád tu kytku zalil. Asi po třetí o tom přemýšlím a nevím, kde vzít vodu. Tak, analyzovat. Nějaké třetí injekce, co to je? Zvýší rychlost regenerace výdrže o 50% po dobu 15 sekund. Vzorek ředěné krve rychlejší. No, na to nemáme matroš. Lepší taky nic nemůžeme, takže hotovo. Razvan Vasily was infected by Spanish flu, but also has the highly unstable blood of the Skulls. Is the London vampire epidemic transmitted through the flu? I should talk to Dr. Swansea about it. Dobrá, tak jdeme počkat. Kapitola 3, rodinná historie, aktualizace mise. Řekněte jedno, kdo jsem se prvé zvané Razvana Vasilea. Ježiš, to jména. Kapitola. Si tady nemůžu sebrat trochu. Jaký peníze. Někdo mi šlohnul. Co? Kdy šlohnul?
Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak. But I have something important to tell Důležité, je něco šlohnout. This strain of flu. It's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really? What makes you say that? Ve Francii byly symptomy jiné, analyzoval jsem tu krev. To tak zřejmé, analyzoval I've jsem just tu looked krev. at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This disease spreads and looks like the Spanish flu, but its effects differ greatly. The London strain is different from the continental one. This is very interesting. Did you find something else? Nic, co by se mohlo podělit, ano, zjistil, nevím co sice. Unlike the flu, the infected begin to show an increase in outwardly aggressive behavior. More than simple agitation. Once docile people become violent. You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? Vakcína na upíry. Oh, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here, but it is spreading and quickly. If we don't act, the whole city could be lost. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. To se chce stát upírem, ne? Sestry dáte. Myšlel jsem o tom, to příliš nebezpečné, mohl bych z Londýna stvořit vlastní říši. Mohl bych z Londýna stvořit vlastní říši. And why not? What did Stoker say about the children of the night? Well, using my blood, I could create a whole army of vampires. Surely you're joking. Že si děláte legraci, nedělám, to chci mít velkou armádu upírů a zabereme celý Londýn. No, thank you, Jonathan. But as I said, I needed to talk to you. Ze zprávy. I have some rather bad news. Yes? I'm afraid it's your sister. Že je to vaše sestra. She's to be Dnes večer má být pohřbena na hřbitově ve vaše matka dnes ráno. Your mother published the obituary this morning. Veřejná nekrolog. I'm sorry, Jonathan. Mi to líto, že to je. Přijměte prosím mou ústrast, no tak já jsem svoji segru zakous, ne? Aktualizace mise. Robka napoví, co oko neví. No počkej, tyhle sestry. Ty vole, melej z hladu. Jako je to dost těžký, jakoby, když to člověk jakoby nezabíjí ty NPCčka, jako lidi, aby získával hodně těch zkušeností. Já vlastně vůbec nejsem skoro velký. A kouzlama to tady nějak zvládnem. Tak kouzlama. Bombama spíš. Jo, kde to máme? Tamhle. Běhnem doleva. Jsem držet spíš ty, kdyby se někdy budu účastnit pohřbu své sestry, no to jsem taky nemyslel. Harry, nikdy si to neodpustím. Pozdě, ochu, brečet nad rozlitým mlékem. Asi se budu držet furt ty hlavní linky a uvidíme, kam nás to dovede, no. Já bych nejradši to město jako prozkumoval, dal nějaký třeba vedlejší úkoly, aby jsem se trošku nabustil a byl trošku silnější. Ale jelikož stejně ty NPCčka jakoby přizpůsobují tomu mému levelu, jak je to asi jedno. Všem krysu, dobrou půl. Ty mohli namluvit aspoň 3 hlášky na to, že to je odporný. Ty vole. A pohřeb segry a po cestě toho najdu 5 mrtvol. A?
Tady se jen tak válí. Počkáte, já jsem to takhle jako vochcal, jo. No tak to čumím, to jsem myslel, že to nepůjde. Ale... My se tady to uláme. Kam jinam? Nevím, jestli vůbec se mi to vyplatilo sem chodit. Zjistíme, jestli tady něco je důležitého. Nějaké matroš by tu mohl opět být. To šlo docela dobře. Budou horší časy. Step away. Yes. Influenza. Teď by se nám hodilo spíš nějaký heal. To trochu krve doplnit. Můžu jít na ten úkol, který je hned za mostem. O, tady se ještě můžeme jít podívat někam dolů. A pokud narazíme na nějakého vlkodlaka. Hop, krev. Rozsral, když už jsem tam mohl. Hop. Zamčen. Tady se dál zatím nedostaneme. Dostaneme.
Z nějaký katakomby. Hele, tady tebe. Dobrá. Mě docela nebavil. No, takový ty sportovací sráče. Vole, tady je nějak hodně. Na konci tady stejně bude nějaká větší podpora. I dva. Tak dojdu potom, já potřebuji získat zkušenosti, materiály. Tady toho je, co může člověk získávat. Aspoň nějakou zbraň, kdyby jsme tady získali dobrou nebo něco. A jako na zbraně to tady je docela chudý, ono to vypadá, že si každou musí hold vylepšovat, no. Tak a teď se určitě blížíme k jakému tomu většímu srání. Tady bude zase nějaký zavřený, ne? Nějaký
příběh, ty vole. Možná. I can't believe I'm doing this. Vypadá, že jsme plný. Jo, tak jsme to vlastně jenom obešli, aby si to otevřeli. Ale OK, nevadí. Musím se kouknout, co je na tom konci. Já tady čekám větší boj prostě. It's one of them! Takže vždycky vypadne jenom taková krabička, to nic víc. I have this thirst for blood. Já to snad ne, nepřišli jsme sem jenom, že to. Že tady nemůžu do těch dveří. I cannot enter. Jasně, to nejde otevřít, jo, takhle, takže musí tady být ještě nějaká jiná cesta. Takže jenom další krysu. I can't believe I'm doing this. Nahoru někam. Když hodemčená k dispozici, fajné. Vyberem. A máme nějaký? A to je jenom nějaká taková malá sklíž. No do vody skákat nebudu, to se mi nechce. It's locked. Cesta, vylepšení, to ještě počkám. Málovat trošku. I tady to nejde. Nějaká jiná část, kdybychom mohli. Tam sakra dostat. Když jenom tady není nic, no zatím. A spokojený, tak běžíme na té hřbitov. Jako ty souboje jsou tady některé jako fakt moc pěkně udělaný, teda jako i když těžký, já mám rád, když mi to trošku lépe odsejpá.
nějaký uskákaný, ty vole. Ale to se může portnout takhle daleko. Tak jo? Dobrá. Dear sister, I don't know if I have the strength. Má drahá sestřičko, nevím, zda budu mít sílu. No ale tady na toho portovacího sráče nic neplatí, to. Vypojíme trošku. Ježiš, slyšíme mamu. No jo, no. Náboje máme. Co to bylo? Jak?
Přitom jsem toho povražil víc mi přišlo. Ty jsem zvolil momentálně lepší cestu. Are you all right, miss? I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Why? They've lost their minds in the epidemic. They won't come back for now. You seem to know a lot about them, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm investigating this disease. I am Xiaoxun. Thank you so much for helping me, Mr. Reed. I must go to the cemetery now. Goodbye. Okay. Carnage. Is Father Whitaker's disciple among the bodies, I wonder? It's locked. This man's far too old to be Samuel. No. By the look of his clothes, this man's a docker. Samuel isn't here. I had better follow the blood trail. Dobré fléky. As I feared, Samuel no longer preaches the word. Jenom málo krve. I can't believe I'm doing this. No jo, ale kam to vede? Je nahoru?
Kde jsme byli nějaký ty místa? Jo, hrobka napoví, co oko nevidí, jo, tam se mám dostat. Tak tam ne, tak. Se na druhou stranu. Co je to tady propletený teda jako? Vdova v nesnázi. Bych šel za ní, to jako něco říct k tomu? Sílu tady ten. Některý jsou tady docela nabušený teda. Tadyhle ty jsem zabil i předtím, pak jsem vykapal tady nahoře. Tady ještě. I have this thirst for blood. Neříkejte, že lidi šli ty vole na pohřeb. Přes takovýhle hřbitov, plnej zombíků. Když se zase zúčastnit toho tajně nějakého pohřbu, když tady je to miliarda zombí. Ani tady ještě je, nebo není? Shouldn't you go back home, where you'll be safe? Maybe later. But for now, I need to talk to my husband at the cemetery, Mr. Reed. Aha. Jsi s manželem?
Dová v nesnázích. Jsem se ten úkol jako... Se jak podívat. Tady ta čtvrtý je úplně kritická. Tady jsme ještě nebyli. Tady to moc nechápu. Tadyhle ty kombinace. Žádné vyšetřování. Nerozum. Ale... Galové, legin upíři, tady zjišťuji. Není tady nic. Jo, tamhle tudy je cesta na ten hřbitov. Takže my se musíme vrátit. Mám radost. Tudy. Určitou boční cestou. Ono se tomu stane asi nějak nevyhneme. Tady bude určitě nějaký větší souboj předtím, než tam dojdeme. Tam budeme bojovat a někoho zachraňovat. Since I can't reveal myself to my mother now, I must find a discreet spot to attend the ceremony. Najít diskrétní místo, kde se zúčastním obřadu. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Why kill my Mary and stick her here in this cold, god-awful place? These are the legal requirements for the epidemic, madam. Avery, I feel so tired. Please take me home. Yes, madam. A z nějak uděláme jak upíra. One thing. This is a nightmare. Jonathan, there is nothing you can do but accept it. What brings you here? I thought you could use the company. I am so sorry for your loss, Jonathan. I
wish the tears would come. But I'm empty. And I feel a hypocrite. Let your pain run free, Jonathan. Don't smother it. What you feel is your humanity. Don't be so quick to lose it. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered, and it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. You must come to terms with this. You must learn to live with what happened. Prostě každou noc, no, nějak to přežít. I'm learning. Every night is a new lesson. What I am, what I must do to survive. But my sister, she shouldn't have suffered because of my weakness. Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here. To warn me. You felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've lost so many friends. Loved ones I cherished. Pray for Mary's forgiveness, if you must. Jsem mužem víry. Mám na vaši radu, možná máte pravdu. I'm not a religious man. You should know that. This is not about you forgiving yourself. This is for her. This is you telling Mary how sorry you are. What should I do then? St. Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. Myslím si, že si tam půjdu ulevit do toho kostela stylem zabít všechno, co tam najdu. Aha. Není. 16 zkušeností, to je jako nic moc. To kolik tady stojí každý vylepšení, tak to je jako opravdu poměrně málo. Jo. Když projdu do toho kusta. Jo, docela se nám to dobře propojuje teda jako. To je fajn. Today. Mine! I'll take it! My jsme docela dobře rozkryli. Zajímá, co tady je, i když zrovna já jsem teď vyplejtval tu. No tady je hodně.
Těch soubojů mi pěkně nakládají. Ale to je úplně jedno, i když jak bude dál nebo něco, protože stejně každým tím levelem se zvedají zase ty levely těch nepřátel, takže mi nějak nepomůže. Tam jdu zkusit znovu to. Skoro žádnou tu. Což je vždycky pak na kotli úplně zničené, to bylo takovou jadu. Ti. Podívej. Pokus vole dalších vole 50. Musím udělat prostě. Ty vole. Psáci, skurvený. Ty první dva bych měl sundat normálně a potom by jsem měl použít toto. Kdyby to reagovalo aspoň rychleji. To tam je. To si děláte prdel. To si fakt dělají prdel, to. Proč mám tyhle úplně skurvený tyhle nějaký šit zbraně? By aspoň to
Nějak pomálo. Tady je zelený, vole, modrý. $62 200. No, ale to máme. Jim ta zbraň vůbec neubírá. To. Tam můžu vrátit, protože ten 23... Kdyby aspoň něco dělal. Ještě vidím mu jednu. Jeden to jsem z nejtěžších soubojů tady, to, co jsem teď měl. Já jestli si nevylepším zbraň, tak jsem takzvaně prdeli. Mi dali pěkně teda. To vám povím. Tam jako žádná. Mi dali jako úplně... Vyždímali mi ze všech surovin. Po injekcí a tohohle, co jsem měl. No tak každopádně, když už jsem to tady dobil, tak se aspoň podíváme, co je tady nahoře na schody. Nic jako není. Takový fight a jako nic nedostanu? Bože můj. Poslední dobou jsem slyšel to. Co tady máme? All right, time to make some more of that miracle stew. Where is the burner? Píchej to, vybouchně, já tě lutnu a jdu dál. Shit. Ow.
Já nemám, ale... Well, the next batch will be a little less miraculous, that's all. No super, ale... Hello, sir. Sorry to disturb you at this hour. I'm a doctor inquiring about the epidemic. May I come in? A doctor, you say? No, thank you. Děkuji. Věřuje úroveň 3 nemám naviděnou. All right. I shan't insist. Goodbye for now, sir. A já se musím dovylepšit, jo. Hlavně ty zbraně potřebuji vylepšit. Nebo jsem slyšel stejné věci. Karanténa. Karanténa, nic. To bude se tady dělat trošku těžší, než jsem říkal. Já jsem to měl blbý lokaci. Je tady totiž na mě moc silný. And off to church he goes, a newborn seeking divine consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt Jaký další upír? and pointless Bože. compassion. Shed your skin, forget your old weaker self. What do you want from me? Toho neporazím, kdyby jsem se zbláznil. Ascalon does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon? Ascalon's will is vampire law. Learn them, abide by them, or I shall return as your judge and jury. These immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. Jak doběhnem, potřebuji sklíš. Tady, já si tady neukraftím nic, protože nemám. Oh. To bylo. Skoro mrtvej. A to, jak se mi ta hra docela líbí, tak mi pěkně sere. A jsme tady. Zdechni.
This man stunned me with his faith. His crucifix. This is not good news. Dole jsou ty tři, ne? Mě sundali. Ale docela mě překvapilo, že jsou tady teď najednou nějaký noví bojovníci. Ty vypadaly poměrně zajímavě, to je nějaký to jak s křížem. Je dobrý, že to je trošku změna, ale je to, říkám, poměrně... Tak, když se vrátím... Ale ještě byly... Jsem takový debil. Se tam nějak probojovali. Bez surovin teda. No, úplně vím jako. Nevím, jestli je dobrý, aby upír chodil do kostela. Yes? What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, I know. I've forgotten what I wanted. I don't know. May I help you, child? You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. Potřebuji milého posluchače, nepotřebuji společno, ale ostatní záležitost. You seem to me a good soul, Vicar. But this is a personal matter. There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as stone. Pár slov
Zemřelé, tohle je osobní město, tohle je záležitost. I've told you once, this is a private concern. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest, as you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? Záleželo mi na ní, víte? Byla to má sestra. To vám zní. She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened to her? Zabil jsem. It was an accident. A terrible, terrible accident. I see. And how are you feeling, my son? Že se zodpovědní zemřela kvůli mě, když bych na to všechno mohl zapomenout. Zemřela kvůli mě. She died because of me. How do you think I feel? I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What would you like her to know? Sám, že já to nebyl, slibuju, že najdu ty, co jsou za to zodpovědní. Bože. I killed you. There's no excuse. My dear Mary, forgive me. You have been heard, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now and live your life in the way she would have wanted. Zajímavý. Takhle jako úplně nečekal. Whatever happened on this dock is between my sister and I. It does not concern God at all. OK, máme 2000 zkušeností, což je fajn. Mám se vrátit do nemocnice, tyhle, to je zase cesta. Ale... Tak, proběhneme. I can't believe I'm doing this. Jednu klízičku pape, ještě jednu. I have this thirst for blood. Ale tady jsou další. Já tam normálně do toho špitálu se právě nedoběhnu.
Bylo tady hodně, sakra. Ne. Dobrý. Zadařilo se. Na stará kolena se zadařilo. No, to je skill teda. Je to dobrý. Ale to jsem ani neviděl. Je trošku vycucnem. A pak dostaneš vele palicí. Potřebuji hlavně co nejrychleji dojít do té nemocnice a tam si udělat nějaké krátké vylepšení. Temná plnáru. Vědomí bolest jsou vzácné pozemského života. Jo, to ke mně mluví ten hlas toho mého stvořitele vlastně. No? Seš. Takže má rohy? Fear be gone. I would harm no child of my making. This is your doing. You made me this creature. Vaše práce, no asi jo, no. Jsem zem, ty jsi náš šampion. No jo. Ty jste zač, no, tak na co se zem? Přestaňte s těmi hádankami, proč jsem byl vybrán já? No, proč jsem byl vybrán? On Ceza? Co se ho zeptáme? Máme se ho... Teď přestaň s těmi hádankama, vole. To mi život. Uklidni se mé dítě, přináším porozumění. Tak vysvětluji. Člověk je prohnilý, starověký jed, ještě starší vztek. Bože, hádanky, vole, rýmy, vole. Nové vytvořené kotle. Hledej pravdu, můj šampione. Poraz hada, vědění železným ostem. Dej mi nějakou zbraň, pořádnou nějakou. I've had enough of others making decisions for me, pretending to know how I should feel or behave. So the vampire who made me is some sort of disembodied entity? Or was he just projecting this vision? Hlavě promítal jenom tu vizi. Hlavě možná by mi mohl pomoct Edgar. Je Edgar? Či si tady pamatuju jako všechny ty jména? Edgar. Si nevím. Ten doktor, já se teda na něj ale teď vykašlu. Já to hold průbnu nějaký ty vylepšení. I když možná pokud co ještě budu mít navíc, tak mě to někam pošle, jo, tak si ještě pokecám. God protect us.
Kdo zas? Bůh nás ochrání, máte v nemocnici krvese. Ano, moje nemocnice mým posláním je zdravot, zatímco vy válčíte. A jste si hada na prsu a divíte se, že vás už ta vaše písnička unavuje, jste myslivec. Remember, I've a good nose for machinations. I can flare the scent at a mile. You can't hide from the god. Wow. Leave him, Právě jeho brácha, ty vole. Povím. This is sacred ground. Ale je posvátná půda, neutrální území. On bude určitě taky upír. Myslím ten doktor. By the sacred stone, this is very bad news. To jsou špatné zprávy, Bad špatné news zprávy. indeed. Jsi s Edgarem. What happened? The hospital has been attacked. Nemocnice byla napadena, máme zraněné pacienty, nejméně jednoho mrtvého, několik pohřešovaných. This has spiraled out of control. Even the most infirm are asking to be allowed to return home. Nemohoucí se chtějí vrátit domů. Dobrá. Která musí být obnovená. Měl si těch pár dalších těl ani nevšimne. Bojíte se své reputace. Obnova musí být. We cannot have the people lose faith in this institution. This hospital is their only hope. Of course, you're right. But we cannot afford a public scandal. It would ruin us. We must restore order, and quickly. You mentioned a dead patient. Who is he? She, Jonathan. Jonathan, She was Miss Harriet Jones. I found her room like a slaughterhouse. Blood everywhere. The duty nurse is taking care of the mess. Mám na to srdce, pomohu vám. Jsem naši jedinou nadějí. No, to je dobrý. Asi jsme zase jo. You want to restore peace in the hospital again. I know this place means something to you. I have noticed how you suppress your appetite when around the staff and patients. You need to know you can trust me, Edgar. I do, dear fellow, I do. Please then, tell me. Sean Hampton, the man we thought we'd saved at the docks. It seems he was infected after all. So Hampton became more beast than man. Exactly. And now Guard of Prewen suspects the hospital of vampire activity. Do you realize what that could mean for us? Nezautočí, všechny vás ochráním, no tak zase takový ego, tohle jako nemám. Tak moc se nepletou. Nezautočí. No, zase tak moc se nepletou. Well, they are not far wrong. The hospital is almost crawling with vampires. McCullum is a fanatic. The Guard will stop at nothing. You don't know what they're capable of, Jonathan. Very well. Since I brought Mr. Hampton here, I will put an end to this. No, já věděl, že dostaneme nějaké zkušenosti. Aktualizace mise. Super. Smutný světec. V přístavu najděte se na Hampton. Tak jdeme teda vylepšit. Brát nám vostovku nevyjde. Hampton lives and breathes for the well-being of his flock. There's no other place he would go but the docks. No, ona nám teda jako umřela tam ta paní. To jsem vylečil. Tady ta čtvrtě úplně v prdeli teda. Abych mohl potom zajít. Mluvil skoro s každým, jedna postava nám tam ještě chybí. A to je přístav. Vůči osoba, doktor Sven. Tady je vůči osoba, jo, ta. Hildegarda, tady ta. Tady jsme ještě nebyli. Jdem na to, jdem vyrábět.
Dobrá, to máme. Tak na nachlazení. 1, 2. Proti únavě. Jde o to, co oni tam mají za nemoci. Koukneme teda v té čtvrti. To je únava, migréna, chlazení, bronchitída, migrénu. Takže únava, nachlazení a bronchitída. Dobré kombo nemocí, dobré kombo, takže únava, nachlazení, máne, bronchitída máme, tak to se necháme. Tak. Vylepšit ten key. Nemám vůbec na to ta matroš. Vůbec. Takže bych... 35, použitá pilka. A tady mám teprve 3. Jak mám sakra bojovat, když nemám matroš s čím to vylepšovat? To tady to, použitou pilku. Na první úroveň bychom měli. Na druhou úroveň obyčejná součást je. Na třetí nemáme vůbec. Škoda plejtovat. Recyklovat. A já se kouknu, jestli to. Ano, to se podíváme potom. Tak. Pro jaké vylepšení se rozhodneme? Měl bych asi upgradeovat něco už z těch kouzel. Tady to. Autofogie léčení. Svou vlastní krev využijete k okamžitému vyléčení normálního a pokročujícího poškození. Jdu do toho 13. To je darda, no. Kdyby se hodil ten charge, asi vylepší. Mám zajít chuť teda? 2000 se nechám zajít chuť a tady? Zatím ani nemůžeme, nemáme na to ani level. To. Dobrá, taktické. Obrané. Tak. Máme 2 útoční. Běda. A boj moc nepoužívám. Krev. Kapacita krve, velká žízeň. Zvýší absorpci krve při kousnutí v boji. No tak to jdem vy to potřebujeme. Že z každého sání budu mít víc krve. Yes. Jsme suchý jak bambus. Potvrdit. Mám skoro vylečenou čtvrť. 1. Tady tu mám úplně v hajzlu. Bych se měl asi zastavit. Možná jo, ale možná tam půjdeme potom... Asi jo, asi tam pak zaběhneme něco vylečit. Každopádně pro dnešek to bude všechno, jelikož 6 večer. Máme úroveň 13. Nějaké věci máme. Takže hele, já vám díky, vy co jste koukali, tak vám moc děkuju, když si dáte follow, budu jedině rád. Určitě v tom budu pokračovat, chci to dohrát toho vampira, líbí se mi to, je to teda docela těžký, nedá se u toho moc mluvit, hlavně není jako takže řekl jsem, že končím, už jste zdrali, super to. Tak jo, hele, ať se daří, zase někdy, plus.